Strana 22, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. Jednotky délky a já si k tomu opět vezmu tu tabulku převodů, kde jsou ty předpony. Jak to použijí? 200 mm mám převést nebo zjistit, na co to bylo převedeno, když tam jsou dva, dvě jednotky, nevím jaké. Tak jdeme do tabulky mili, co se tady vlastně stalo? Ubyli nám dvě nuly, čili dělili jsme s tém. čili 100x větší jednotka. Když větší, tak jdeme doprava. 10x10 10 je 100, takže jsem převáděl na decimetry. 200 mm rovná se 2 decimetry. 3000 m, takže metry jsou základní jednotka jsou 3. Čili na větší jednotky, na 3 nuly, to znamená tisíckrát větší jednotku. Desetkrát, stokrát, tisíckrát. Takže 3000 metrů rovná se 3 kilometry. 460 cm. Tak já už toho tady mám moc, takhle jak se to zgumuju a ještě jedno. 460 cm rovná se 46, aha, zase menší jednotka, ubila nám jedna nula, takže jenom 10 krát, takže znova to jsou decimetry. Rozumíte, jak použít? Zkuste si to Bčko sami. Přerušte video. Tak máme. Tak ještě spolu, protože to je náročnější. 200 mm jsem na milimetrech, rovná se 20, ubyla nám 1 nula, čili dělili jsme 10, rovná se 20 cm. Takhle dělili jsme deseti. Čtyři metry, to je základní jednotka, rovná se 400. Aha, menších jednotek. Takže půjdeme doleva, násobíme desetkrát a desetkrát, zase centimetry. Zase centimetry. Tak, 6000 metrů jsem tady, ale tentokrát je to šest. Tisíckrát větší jednotka, du doprava, desetkrát, stokrát, tisíckrát kilometry. Tak, tabulku dáme pryč, podíváme se na řešení. Máme správně. Takže nemusíte si úplně vždycky pamatovat všechny ty převody. Stačí, když dobře ovládáte tu tabulku, kde jsou ty předpony.